Posloucháte radiožurnál, hostem je hudebník David Koller. Davide, dobrý den. Dobrý den. My se známe asi od roku 87, tak nebudeme předstírat, že si vykáme, protože bychom to asi stejně nevydrželi. Když ti řeknu větu, legendární kapela Lucie to naplno rozjede na jediném pražském koncertě, který se odehraje v pondělí 28.9. u Křižíkovy fontány na výstavišti Praha na závěr multikulturního festivalu Praha září. Bude, nebude? Prosím tě, každý den mi někdo volá, že chce lístky, anebo, nebo se mě ptá, jestli to bude. My pevně věříme. A já myslím, že bude, protože už to tak vypadá. Ale teď vlastně včera, ne, dneska jsme měli hrát na jedenáctém koncertě, který jsme nehráli. Jedenáct koncertů v řadě vám koronavirus a opatření s tím související zrušili. No. Jak to prožíváte? No tak je to trošku takový trapas, protože se na to vždycky připravuje, že hmm. jo, promo, zkoušení, všechno Rád, a, pak, jo. a pak nic, no. tak to je takový smutný. Nesou to třeba uh, muzikanti v kapele i s obavami o existenci? No tak já myslím, že jsme s Lucí hráli naposled v prosinci, takže vlastně uh, do, do jistý míry jo. Zkoušíte, zkoušeli jste na dálku v době nouzového stavu, jde to? No tak, že hraješ, cvičíš, něco jakoby vytváříš na, tu, na, ty nástroje, na který hraješ, takže pochopitelně hrajem, i když nehrajem. Hrajete, i když nehrajete, koncerty budou, i když nejsou. První písničku, kterou si dáme v téhle hodině, tak vám napsal Oskar Petr. Oskar Petr je váš spolupracovník, kamarád, který je teď v nemocnici. Přesně tak, no, snad nás poslouchá. Tak Oscar, dej se dohromady. Byl na operaci, takový, ne, ne nic, nic houbného, ale prostě dělali mu něco s nohou. Tak dostaň se z toho rychle, my si pro tebe přijdeme. Když si pro něj přijdete vy, tak to bude ideální. E, ta písnička se jmenuje Nejlepší, kterou znám. Takhle se to uvádí v písmu. A vy tam zpíváte nejlepší, kterou znám. Chybí vám tam to. Jo, tak to slyšíš jenom ty, možná z toho rozhlasu tady. Ne, Vycvičený. ne. Ty. Kterou? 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 No a kterou? Říkáš kterou? Říkám kterou. Když to máte napsané na bukletu, takové... tak je to... No, ale je tak... Toho, je to toho takový... jste si nevšimli? Je to takový hovorový, používáme tu hovorovou češtinu. No to, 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 to vím, to vím. Ten příběh té písničky, související s Oskarem Petrem, tkví hmm. i v tom, že on napsal text, který vy považujete za hororový. No byl to takový vejlet někam k Donu Koreleonovi. Nebo něco takového, on si v tom textu vypořádával svoje vztahy se svojí už bejvalou ženou někdy vlastně v 89. roce nebo v 90. kdy se sem vracel, tak se rozved zároveň a vlastně to, co jí určitě nikdy neřekl a určitě nikdy neudělal, tak to, to se objevilo v tom. A byl by to, byla by to dobrá detektivka, kdy byl jasný, vrah byl, byl jasný. Jako. Takže vy jste to potom přetextovali, respektive Robert. No to se Robert... nedalo zpívat, to se nedalo zpívat. Robert Kodym to přetextoval a tam si vyrovnává svůj vztah s kým, s čím, nebo jen, jen tak klade slova. Hele, já myslím, že klade slova a to se, když tak zeptej na, jeho na to, ale já, já vlastně nikdy nechci, aby mi někdo vysvětloval ten text, protože hmm. si chci ten příběh v té básni vytvořit svůj. Už jsem říkal, že my se známe od nějakého roku 87, tak si řekni, budeme vzpomínat a nebo se dívat dopředu, co je pro tebe příjemnější? Já bych se koukal dopředu, to je zábavnější, ne? Myslíš? Co, no, co, co, já co? jsem optimista, ty ne? Tak tvojí přítomnosti mi nic jiného nezbývá. <laughs> <laughs> co vidíš vepředu? E, Myslíš světlo na konci tu, mm -hmm. no? tak jistota je, jistota je. jedinou jistotu máme a to je smrt. Jo, tak to je ten optimismus. Já jsem četl už některé rozhovory s tebou, kdy jsi říkal, že tě třeba někdy klepne Pepka na pódiu. No ne, tak... To hodně, by tě bavilo? Hodně muzikantů vlastně, jakoby vůbec, který se kolem mě objevili, tak opravdu hráli až do posledního dechu. A ať to byl třeba Radim, jsem na předposledním koncertě jeho, který byl v schodou okolností v Mikulově a hráli jsme s ním taky. Hmm. Tak vím, jak to prožíval a v jakém byl stavu, a já jsem mu říkal, radíme, dnes si dá pauzu. A, Jenom vysvětlím, že mluvíme o Radimu Hladíkovi. Ano, leg o Radimu Legendárním, Hladíkovi, fenomenálním kytaristovi. S kterým jsem hrál taky pár let a uh, prostě on, on si nedal říct a, a tak to takhle jako měl. No. Tak si myslím, že to je možný, že člověk prostě jede pořád, dokud to jde a pak to skončí. A někdy začít musel. David Koller začínal v Bambini di Praga. Vzpomene si na to někdy? Jo, tak to bylo takový vlastně, to bylo dramatický, protože já jsem bydlel, já jsem se narodil v Karlíně a chodil jsem na Žižkov, kde byla zkušebna Bambíny a muselo se jít tunelem. A ten tunel vlastně pro malý dítě je docela dlouhý. A na konci toho tunelu no, no, ty víš, Žižkova... Pro šedesátníka je dlouhý. Jo? No. A, a tam ještě hrozilo, protože to byly trošku jakoby znesvářený partičky, Žižkováci a Karlíňáci. Tak tam mohl nahoře někdo bejt a čekat tam s těma dlaškama až půjde nějaký nepřítel a trochu hmm. mu provětrat jakoby perka, takže bylo to vlastně jakoby bylo to dobro, dobrodružství, každá zkouška. Ono tě to jednou potom v dospívání potkalo, ne? V tom Karlíně, <laughs> že ti někdo dal nakládačku a ty dodnes nevíš ani kdo a proč. Xkrát člověče, no. Jako bylo to tam takový ostřejší vlastně, musím říct. A ty jsi provokoval trochu? Já nevím, no blondiák s dlouhýma valsama tak byl vždycky vidět, taky policajti mě taky sbírali furt. Jsem se včera díval na nějaká videa e, z doby Jasné páky, e, potom ze začátku Lucie a opravdu ten blondiák s dlouhými vlasy, dokonce v té televizi si měl jako jeden z prvních headset, ten mikrofon, takovou tu fiveku před ústy. Jak jsi to scháněl tenkrát? No tak byl jsem vyučený, když jsem si chtěl koupit elektrikář. kalhoty. Vyučený elektrikář. Ale když jsem si chtěl koupit kalhoty, normální džíny, tak to, to nebylo v normálním obchodě, to bylo jenom uh, v Tuzexu. Tak si musel někam jít, tam si od někoho potajmu uh, koupit, od mrá, mrázek tam chodil. Vždycky, když tam byl mrázek, tak tam, nebyli, mrázka, tak tam, nebyly tak tam policajti. On to měl s nima domluvený a najednou si mohl na ulici pod někoho, nemusel mm. si do průchodu. No tak jsem byl vyučený, jak si kupovat vlastně valuty, což byly ty bony, takzvané. No a takhle jsem si... V nejlepším zdu... případě za čtyři, v horším za pět, ale většinou za no, Tak jsem tam šest. chodil taky, koukám. Ano, do Lazarské třeba.. Ano. <laughs> a, e, no a takhle jsem si vlastně k, mohl koupit od někoho e, marky v té době. Pardon. A... A ty marky jsem poslal nějakým způsobem do nějakého obchodu s tím, že chci tohleto a tohleto. A přišlo mi to normálně na poštu někam a tam jsem to proclil. Hmm. A takhle jsem si kupoval nástroje, včetně headsetu, Bayer tak, Dynamic. Takový, takový prvotní e-shop to byl. No. A co když ti přišlo něco, co ti neladilo, nefungovalo? No, nemohl jsem si to vyzkoušet, takže když, když jsem zjistil, že jsem si koupil nějakou blbost, tak jsem to prodal dál a zase jsem to opakoval. No. Co je to planeta bez paměti, Davide? Planeta bez paměti je, řekl bych, zemní koule. A vlastně, jak mají lidi krátkou paměť, tak si myslím, že to tam je trošku taky zakódovaný v tom textu, který mi napsal Jáchym Topol a je to takový sarkazmus, dělá, děláme si trošku srandu sami ze sebe. Není to depka? Ne, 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 já myslím, že to je, že to je veselý, zábavný. Jak jsi přišel na Jáchyma Topola a požádal ho o spolupráci? No měl jsem s tím trošku problém, protože se neumím moc seznamovat s lidmi. jsem zjistil zrovna v tu chvíli, když jsem se osmělil napsat mu, že bych se s ním chtěl potkat. A protože tomu náhoda přála a korona mi v tom pomohla, protože jsme dělali nějaký, on pracuje v knihovně Václava Havla a dělali jsme nějaký multikol e, s panem Žantovským vlastně v při té první vlně, já nevím, někdy v Dubnu. A e, tak jsem se pak osměl a po, požádal jsem ho o schůzku a, a trošku jsem selek, protože tu schůzku jsem si dal přesně na den e, při sedmém výročí smrti jeho bráchy. Tak jsem mě to trochu vylekalo, ale náhoda je blbec. On si to nějak nepřipouštěl, zkuska proběhla, text spatřil světlo světa. No poslal mi v zápětí, mi poslal asi pět textů, z toho tři jsou úplně zhudebnění uh, hodné, a tohle je vlastně první z nich. My se k němu za chvíli dostaneme. Ten sound tohohle songu se trochu liší od toho, jak známe Davida Kolera, protože je to hodně, hodně elektronické, hodně syntezátorové. Ty jsi znovu objevil syntezátory a snažíš se o jejich renesanci? No přesně tak, oni vlastně po, t po takový dlouhý, já myslím 20 letý době, kdy frčeli hodně e, digitální syntiáky a mě to teda moc nebavilo, abych se přiznal, ale tak pochopitelně každý to má v počítači a používá to, co má, o to vlastně nejde, spíš jde o ty nápady, ale e, mě to za začalo nějakým způsobem bavit a obklopil jsem se e, za posledních pár let, já nevím, asi osmi analogovými, digitálně řízenýma syntiákama a e, jsou to nové a nové možnosti s tím pravým analogovým soundem, řekl bych. V anotaci se píše u Planety bez paměti nová skladba Davida Kolera vyjde tento pátek, tedy zítra jako digitální single. Co je to digitální single? To Všechno mějakej... je digitální. To mě nějaký zajímalo, já to nepsal. To ne... Ale píše se to, píše se o to, jak... asi to není analogové, to bychom jako pochopili. Hudba Karel Štulo. Karel Štulo je... K, e... Kluk, který se stal mým kamarádem, protože mě zásoboval. Takže se umíš seznamovat, tudíž. No, ale to, to bylo od, z jeho strany. On mi začal, <laughs> začal zásobovat písničkama a jedna vlastně v tom šuplíku, pomyslným, když jsem dostal ten text od Jáchyma Topola, tak zapadla úplně do sebe s tou písní. Myslíš si, že na světě je těch jedniček a nul, tedy těch digitálních věcí, už moc? Už jenom jsou. Podle mě jediný živý, jsme my a pár zvířat ještě, co tady zbylo. Kam to povede, když jsme si na začátku řekli, že se budeme dívat do budoucnosti? Tak já nevím, už jsou nějaké výpravy do jiných světů. Teďka na Venuši že pre taky něco. Dobře, ale bez digitalizace se tam asi člověk nedostane. Ty komputery musí někdo řídit přece. Nepoletíš na venuši a budeš volantem řídit nějakou kosmickou loď. Teda to bych to bych by tě bolely ruce za to <laughs> dobu. <laughs> Ty máš v kapele nebo spolupracuješ s Matějem Belkem, což je syn Tomáše Velká, textaře a reklamního mága. A ten zdá se, že je velmi taky přítomný a příchylný k těm syntezátorovým hejblátkům. No Matěj je vynikající muzikant, který ovládá, já nevím, asi pět nástrojů, opravdu dobře. Sám je basista, ale u nás hraje na klávese a na kytaru. Teď se budu chvíli bavit o tobě jako u Bobiníkovi. Musí na to být speciální vlohy, aby člověk jednou rukou dělal něco, druhou rukou něco úplně jiného, jednou nohou něco taky jiného, druhou nohou taky a do toho ještě zpíval? Ne. Hele, tomu... Dá se to naučit? Da, I takové da, no, Jako určitě. rytmické mě... kopy, to by se to naučilo? Hele, když, když jdeš, tak jdeš prostě stejně. První, druhá, třetí, jo, a prostě jdeš rychle a jdeš furt stejně. A to, to má svůj rytmus. Když děláš nějakou práci, tak taky to je v nějakém rytmu, jo, já nevím. A teďka si vím, že jdeš, v jedné ruce máš mobil, s někým hovoříš. A ještě se třeba drbe, drbeš jakoby na, na noze. Ano, tak to jo? už se praštím oslou poluční lampy. Ne, tak, ne, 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 to děláš a nevíš o tom. <laughs> to prostě to, to ty seš taky bubeník, akorát že málo cvičíš. <laughs> já cvičím, vůbec, David. Ne? No vidíš, tak proto nehraješ na bubny. No, protože žádné nemám. <laughs> tvoje nechci první bubny nechci, děkuju, nechci ti nic ne. rozbít. Tvoje první bubny byly Bráchovy? Jo, to bylo po Bráchovi, Brácha šel na vojnu a byli tam, já jsem hrál na trumpetu v té době. A byli tam na té skříni, tak jsem si říkal, než přijde, tak to budou dva roky. To, to, to určitě mi nebude nadávat dva roky, když tady není. Takže asi další bubeník, který mi řekne, že jeho vzorem nebo jeho modlou byl Buddy Rich? A přesně, jak to víš. Nevím, tak si to říkám. No, tak, Protože třeba takový studiový, vynikající bubeník, Pavel Zbořil, ten si dokonce říká Buddy. Jo, no to je jako Buddy Rich byl jeden z těch nejdůležitějších bubeníků vůbec, co byli. Pochopitelně, je, pak jich je další řada, nebo před ním Gene Krupa a od Led Zeppelin, jo John Bonham, prostě to jsou všechno. Hmm. A v Česku? Nebo v Československu tenkrát? Tenkrát v Česku to byl asi ten Vlado to byl takový, hmm. to byl ten člověk, který moc jako by necvičil, co jsem slyšel. A hrál vlastně zajímavě, polyrytmy a bylo to, bylo to prostě do, do té muziky vždycky. A ty si chodil do hudební školy učit se na bicí? Jo, dost dlouho docela. To se má? No tak, když máš dobrýho učitele, tak jako hmm. vrši, když máš dobrýho učitele, tak prostě ten tě dostane do toho nástroje, vysvětlí ti, že nic neumíš a že bys měl přidat a péruje tě tak dlouho, až z hmm. tebe vymlátí. A to byl případ třeba Davida Kolera jako učitele a Adama Kolera jako žáka, tedy syna? ne, já ne. jsem Adama poslal ke svýmu učiteli. K tomu samému? K tomu samému. Když hrajete spolu na koncertech, ty u jedné soupravy, on u druhé, už je to teď třeba tak, že musí na tebe někdy počkat? Tady ty na něj musíš někdy počkat, nebo on na tebe? Já jsem si, my jsme včera hráli v Chomutově v divadle a já jsem za ním přišel během hraní a ukázal jsem mu, že bych něco chtěl, a on věděl, co chce, a zahrál to. Takže my máme už takový mimo slovní slovník. Jeden z posluchačů se ptá, když si chodil do hudební školy na bicí, jestli si chodil taky na hodiny zpěvu? Na hodiny zpěvu jsem nechodil nikdy, ale zpíval jsem vlastně od 9 let až do mutace, do, do puberty jsem zpíval v Bambíny do což vlastně je škola, No. A když se dneska připravuješ na koncert. Já jsem totiž někde čet, že ty, aby si si udržel hlasivky v, nějakým, v, nějaké formě, tak chodíš do té mrazící komory, do kryokomory. Chodím, je no. asi minus 100. 120. Minus 120? tam nenastydneš? Hele, tam nenastydneš, tam se 4 minuty a pak se teda musíš třeba deset minut si zajed, zajed, zajedeš tam na kole v tělocvičně a aby se dostal zase na svoji teplotu, ale ono to ani nemrazí, to spíš hmm. tak jakoby pálí a dostane to ty, kdybys měl někde hematom nebo tak, tak, tak to zmizí úplně, prostě hrozně rychle se regeneruje při tom tělo. Co ještě děláš pro svoje hlasivky, jako rocker? Tak nic, ro rozcvičuju se, zpívám, hmm. jakoby různý cvičení a když jsem náhodou, třeba člověk někdy nastydne, protože když řiveš dvě hodiny a decháš studený vzduch třeba venku, tak eh, pak mám na telefonu uh, mám profesorku Peckovou. A... Tu operní? Ne, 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 ne to, je to, není Dagmar Pecková. Ne, to není, to je Hanka. A uh, ty zavolám a ona na, na dálku mě uh, prostě uklidní a, a ten Co hlas... ti třeba říká? No je to většinou, je to zprostý hodně na tam Aha, na tak rádio, dobře, tak pojďme, pojďme, dál. Ale je sice ostrá, ale funguje to. Odešel ti někdy hlas při koncertě? odešel. A je to, bývá to vlastně ve spojení, že třeba nastydneš a máš stres, no, tak to, to, potom jako, ale zrušil jsem koncert, myslím, jenom jednou hmm. v životě. Dáš si před koncertem třeba studené pivo? Dám si sklenici červeného a máme teda z kapelu, já nevím, jestli to smím říct, ale... Teď, teď s, kterou ale? Uh, s Colerbendem. Takže si před, než, než jdem na pódiu, aby jsme se nebáli, tak si dáme jednoho malého panáčka vodky. A tím to skončí? tím to skončí. Co když si dá někdo pět panáčků vodky? To nejde. <laughs> co když? Co když, tak to je průser. Průšvih. A, ah, průšvih, pardon. David Koller, máme tady e, další tvojí písničku s jasnou pákou, Konec nočních toulek. Konec nočních toulek, to je píseň, která se, která se vyvrbila vlastně tak jako by mezi těma deseti písničkama, co uděláš na desku, tak jedna třeba zasáhne nějakým způsobem Uh, ty lidi, když ji natáčejí, tak se jich chtějí třeba věnovat i víc. Hmm. To poznáš a jsem rád, že to je někde se hraje. No. Jsme rádi. Jsme uh, Jasná páka byla první tvoje větší kapela tenkrát v těch uh, 80. letech. Uh, pak vás zakázali. Co vám řekli? No, řekli nám, že ty písničky, uh, že vlastně, uh, že znevažují uh, vztah mezi mužem a ženou. Něco takového. A na základě čeho? Na základě nějakého konkrétního? Špinavý konkrému? záda, myslím, že to byla písnička. Kvůli špinavým zádům? No, to byla jako zámenka, něco nám museli říct. Ne? A to si byl tenkrát úplně bez práce, bez hraní, bez kšeftů? Já jsem tenkrát pracoval, já jsem se vyučil a asi tři, čtyři roky jsem pracoval, asi šest zaměstnání jsem vystřídal. Vždycky jsem si vybíral podle toho, kde hmm. se dalo cvičit na bubny nebo spát už tenkrát tě měli lidé, nebo i ty sám si se řadil spíše k tomu undergroundu, než k tomu střednímu proudu. Nicméně třeba si vystřídal takové kapely, jako třeba byl Žentour, což nebyl moc underground při vší úctě. No, tak já jsem vlastně zakázal jasnou páku asi po půl druhém roce a já jsem si říkal, no tak zkusím to jako být profesionál a přestal jsem pracovat a začal jsem hrát vlastně tenkrát s Lubošem Pospíšilem. A dál potom s Leškem Semelkou a s tím Gentourem a vlastně jsem pak zjistil, že, že to nechci, že vlastně nechci být profesionál, protože to obnášalo to čekání na povolení, aby si mohl natočit nějakou písničku hmm. a se všema těma muzikantama a zpěvákama a vlastně ty úřady jednaly jako se s takovou onocí. Cítil si se hrozně trapně jako no. Žentour ale byla zajímavá kapela, už jenom osudy těch hráčů, třeba tvým osudem Janka Ledeckého, nebo i tehdejšího kytaristy Jiřího Šedivého, který se stal časem velvyslancem České republiky při NATO. Já vím, no, to, to, je, to, je, to, je, to je sranda, to je fakt. <laughs> Založili jste potom taky kapelu Zoo s Michalem Dvořákem? ZO a pak Michal přišel vlastně, že nějaká kapela, která nemá zpěváka, a on tam hostoval v, v té prapůvodní luci. A mě tam přizvali, abych zpíval, což mě přišlo absurdní, protože já jsem nebyl nikdy. No. Já jsem se necítil jako solový zpěvák. No a nakonec to takhle dopadlo, že jsem zpěvák. Tak. My pořád nevíme, jestli koncert kapely Lucie v rámci Praha září v pondělí 28. bude. On, ona to má být i oslava tvých narozenin? To nevím, člověče, o tom no. nic nevím, ale je to, to možné, že to tam taky oslavíme. Když ten koncert bude? Když bude, ale hele, já bych... Jako, my se nebojíme. Každý z kámošů, co to měl, tak to přežil, maximálně pár dnů mi bylo A Nechci velbě. oponovat, jako je dost lidí, kteří to nepřežili, A pojďme, pojďme z tohohle tenkého ledu. Jako... Klidně. Klidně, klidně. E, řešíš nějak šedesátiny? Ne. Že ti je šedesát? Jak to v tý, bylo v tom filmu, Marečku, podejte mi péro. V té hlavě to mám furt stejný od malička jsem, mám pocit, no tak tělo chřadne, pochopitelně. Ale slavil jsem 50, před deseti lety, to byl velký mý, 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 mý mýt faktory. faktory. A, a další budu slavit až kilo. Děkujeme za pozvání. <laughs> <laughs> to budeš starší než český rozhlas, kterému, kterému za, chvíli, za, chvíli, za chvíli bude uh, taky taky 100 let. Cítím se tak taky. <laughs> Jeden z posluchačů se ptá, jak, vypadá, jak to vypadá za pódiem před koncertem Lucie. Co tam máte? Co já si pamatuju, tak každý tam máte svůj stan. Jo, máme, máme, nemáme společnou, máme společnou místnost potom těsně předtím většinou, ale, ale já jsem s Adamem a většinou i s Michalem Vědný a PBH a Robert mají maj svý, protože se prostě to mají tak rádi. Takže se potkáváte vlastně až když manažer pískne, že se jde na pódium. Jo, jo. potkáme se na pódium, čau. Dřív ne. <laughs> no tak ve zkušebně že jo? No Ale těsně před tím koncertem, že byste měli nějaké rituály, jako mají třeba hokejisti nebo tak, ne, ne. Už jste takový profíci, že přijdete a uh, divák no. vlastně nic nepozná. Tak, tak ono, jako když jsi zavřený půl roku uh, doma a pak máš vylízt, já nevím, tady v O2 Areně, kolik tam vyjde lidí, 15 tisíc, 18 tisíc, tak to může na tebe působit stresově, že jo? Každý to prožívá jinak, hmm. takže vlastně z těchto důvodů si myslím, že chtějí být třeba někteří izolováni. No. Tak tu autu arénu jsem rád, že si připomněl, protože člověk trpící závratí, když, si, když se podíval, na čem tě tam vysunuli do výšky, kolik to bylo, 10? 15? 15? Do výšky 15 metrů? To bylo hrozný, ale... To muselo být strašné. No jako poprvé to bylo hrozný, protože e, mě pochopitelně blbě připoutali. Ještě to nebylo jako jištěný dvakrát, a já jsem si to při tom hraní, ten dvoubodový pás pouze, tak jsem si ho vypnul hmm. paličkou a vlastně jsem vys, vysel, ono to mělo asi já nevím, nějaký náklon, a já jsem si říkal, tak jestli vlítnu do těch bubnů, hmm. tak nevím, jestli mě udrží, nakolik jsou udělaný, Takže poprvé jsem se bál, pak už ne, no. David Koller byl hostem radiožurnálu. Děkujeme za nový single a držíme Děkuji palce klín kapelám. Naschledanou.